vstupuje kapitán Václav Kadlec, který se tak loučí s tímto kalendářním rokem. Především ta podzimní sezóna pro něj byla hodně dramatická, protože začínal jako nechtěný muž ve Spartě. Musel si vydobít zpátky své místo, jednak v kádru, pak samozřejmě i v základní sestavě. A je zajímavé, že tento kalendářní rok završuje jako kapitán týmu a teď samozřejmě logicky předává pásku Tomáši Rosickému. Když naskočil poprvé proti Mladé Boleslavi zhruba před rokem, tak Spartané tady remizovali.